6-3 si prochodil, postupil jsem v finále, či koupil, jaký je tvůj pocit? 6-5, ale pocity jsou perfektní, kdyby to bylo 6-4. Kluci předvedli perfektní týmový výkon na hranici svých možností. Po 5 zápasech, který jsme tady odehráli proti jednomu z nejlepším týmů na světě, asi nemůžu být nespokojený. Loni Chodov na Czech Open neuspěl, jaký je rozdíl mezi loňským a letošním ročníkem? Tak v první řadě si myslím, že ten rozdíl je v hlavě. Řekli jsme si, že tady chceme uspět, se nám poslední letech nedařilo, chceme do toho jít a trošičku jsme tomu kvůli tomu upravili přípravu, trošku jsme klukům dali volnějc, aby měli čistou hlavu a vyplácí se nám to. Poprvé jako kouč na lavičce, nesvrbíly tě ruce během zápasu, nechtěl jsi naskočit? Já musím říct, že v tomhle zápase ani ne, že kluci, kteří byli na hřišti, tak váleli perfektně, nechali tam úplně všechno a já jim děkuju za to.